kuchyni. Vyhozenej. Já chci vědět, kde je. A já to bojím jako hladu. Mám ti ho přinést a dát ti ho do ruky. Ne. Ty, aby si ho schovala. Je schovaný. Ne, počkej, to já potřebuji vědět, kde je. Ty si já nebrne za mě, já nebudu fotit ty mám kritický situaci. Co fotit? Fotit vás to v tom prstě. Hej, to, že to není... Krávo! Ty jsi do prdele, ti říkám. Neřvi. To je, kdybych ti takhle podala ruku, mám ho v ruce, no. Počkej, tam... Tak, že... Vy jste měl haly v tom případě. Hej, ale to bylo až živé. Jste říkali, že je to... To je... Jak nejletíš už tohle, víš? Hej, a tam tě kam chceš, hej, abychom ho dali. Je pak umělo... Okej, někam si vymyslíme, kam ho dáme. Ale tady lež živej, hej. Žubu. Ale důležitě nechodíš. Ty vajde to. Důležitě nechodíš. Důležitě budem spát a to je jasný. Důležitě nechodím, ale... Tady lež pavouk. Hej, ne, fakt ty byl umělý. Hej, pro nás taky budem, tak ale ne. Fakt, byl to umělý. Ano? Jo? Jo? A tady byl živej, dneska, to vím, tady prostě lež včera. Lukáši! Je tam pavouk! Vy jsi prdel! Já na vás jsem, jete do hajče! Čau! Ty debile! Ty debile!